Já mu tady budu jenom s kámošema si psát do chatu. Já ještě psat neumím. Počkej. Toto je náš oprovaz, takže on dělá takový ty dělíčka, víte, ne? No tak běž, drej, nebudem tě budu mlátit. Takže já si píšu s kámošema. No prostě já si píšu s kámošema, tady. Bacha tam, no střílej! Tak. Ne, to je tvůj! Tam je, střílej po ním. Tam, po ním, modrým, tam je modrý. A tam je modrý. Bacha, tam, střílej po ním. Ne, schovej se. Pojď ale. Ježíš. Já chci hrát s někým jiným, já chci raketu, ne? Čím se skáče tímto? Dívejte. Teď brácho bude držet mobil. Zase sluchátka, aby mohl mluvit. A teď já budu hrát. Můžu? Ne? Tak ještě jednu hru. No tak jednou zemřeš. Tak jo. Počkej, stůj. Dívejte. Má 5 umřetí, takže až bude mít 6 umřetí. No. Počkej, co půjšou. Ne. To je tvůj. Jdi normálně v klídku nebo ničeho. No jdi. Tady nikdo nebude, neboj se, prostě jdi, tady máš kámoše. Oni tě ochraňují. Bacha, nedohod. Nestřílej. Střílej po ním, střílej. No, to jo, teď... Jo, natáčím. A mluv do toho mikrofonu. A
No tak, OK, teď jsem tady já. uká, hrát se to má. No. Počkej, Kurva, pak hraju za jinýho. on je boxer, kámo. Jdi do něj. Ty jdi do něj. Jo, tak jo. Já se vezmu, to OK, ne. tady má. No tam ne. Červení jsme my, modří jsou proti. Však vy. A kdyby něco, můžeš... To je blbec. Já? Ne, ten proti. To jde kakat. Kakat. Můžu? Uká. No tak dal jsem už 2 kg, hoší. Já mu dám 6 kg. Tady za kokoty. Bacha, si u jejich spawnu. A vím. To je dobře. Ty kokot. Do prdele. Jo, takže teď brácha. No. Ale dal. Ale dobrý. Dal jsem aspoň 2 kg. Já to tady ukončím. Doufám, že se vám videjko líbilo. Dejte like, odběr, komentář a čau.